Chci začít tam, kde vznikl prostor pro vznik toho nádoru. Ten jsem vytvořila já tím, že jsem nebyla na sebe nacítěná, že jsem se nevnímala, že jsem nevnímala svoje potřeby, že jsem nevnímala svoje pocity, že jsem moc zůstávala v emocích, že pocity a emoce, to je rozdíl. Ty emoce zůstávají delší dobu a vlastně vytváří prostředí pro vznik nemoci. Nemusí to být zrovna rakovina, ale u mě vznikla rakovina prsu. Co mi pomohlo? Blízkost smrti. Blízkost smrti, ale hodně citelná. Byla blízko. Takže já jsem se sáhla na to, že pokud nepůjdu do té odvahy a do té pravdy, pokud neprojevím odvahu, tak umřu. Nebudu tady. To byla sebedestrukce. Jo, to je jasný. To se projevilo na té fyzické úrovni tou rakovinou, tím sebepožíráním. Protože mě nikdo nemohl pomoct. Já jsem si musela pomoct sama. Každý si v téhle situaci musí pomoct sám. Musí si to uvědomit a nastoupit cestu zpočátku třeba bolestnou a být k sobě absolutně pravdivý. Jít do pravdy. Já jsem zakrývala pravdu před sebou. Já jsem si nechtěla vůbec přiznat, že jsem v takovéhle situaci a že mám jako fakt blbej život. Se vší pokorou říkám, že mám jistotu, že jsem zdravá. Že nemůžu dostat rakovinu, protože jsem pochopila princip té choroby. Ahoj, jmenuji se Janek Sedlář, jsem filmář, natáčím dokumentární příběhy Žít lehce. No a ty se jeden z těchto příběhů právě teďka chystáš zhlédnout. Je to velmi inspirativní příběh ženy Míši Alaly Bejtlové, která před lety se vyléčila z rakoviny, z této diagnózy a popisuje celou tu cestu, kterou si prošla v tomto příběhu. To znamená, co se dělalo v jejím životě, jak se ona chovala k sobě, že se aktivovalo tady tohle onemocnění a potom, co dělala i se sebou, jaké uvědomění přivedly na to, k tomu ozdravení. Takže ten příběh začne za chviličku. Ještě než začne, tak pokud si tu u nás poprvé, tak ti v krátkosti řeknu, jak to u nás funguje. Tyhle příběhy, včetně tohoto, tak některé jsou na YouTube a některé jsou u nás na webu. Najdeš je tam za registrací na webu žitlehce.cz a fungujeme na principu pošli to dál, to znamená, že nejdřív se na ty příběhy podíváš, buď tady na YouTube, anebo u nás na webu, a potom se rozhodneš, čím tě inspirovali a můžeš nás podpořit. Můžeš nás podpořit tím, že zašleš nějakou částku, která ti vyhovuje na jednom z těchto QR kódů, anebo u nás na webu v sekci podporovatele nás můžeš podpořit pravidelnou třeba měsíční platbou, což je to nejlepší, co můžeš udělat. Můžeš si tam vybrat od částku, která ti vyhovuje, a díky tobě potom můžou vzniknout další příběhy. Je to absolutně dobrovolné, svobodné. Prostě pozýváme vás, tebe, lidi, kteří v tomhle vidí smysl, načerpali v těchto příbězích k tomu, aby se svobodně rozhodli a podpořili tuhle činnost, tuhle tvorbu, když se jim to líbí, protože díky tobě můžou vznikat nové příběhy. Jo, už je 35 těch příběhů, ale každý měsíc vznikají další. A tímto naší partě podporovatelům i děkuju. Díky, protože díky vám tenhle příběh a i další jsou na cestě. Takže to je k tomu úvodu, k tomu, jak to funguje, a právě teďka už můžeš sledovat celý příběh. Dříve bych začínala ten příběh od určení diagnózy. Takový ten proces každý už zná, jak to funguje, tak tam po té biopsii mi určili z histologie, že mám zhoubný nádor. Takhle bych začínala před několika lety a dneska bych začínala, nebo chci začít tam, kde se to vlastně vznikl prostor pro vznik toho nádoru. Ten jsem vytvořila já nevědomně, i když tam byly problesky vědomí, ale nevědomně jsem to vytvářela tím, že jsem nebyla na sebe nacítěná, že jsem se nevnímala, že jsem nevnímala svoje potřeby, že jsem nevnímala svoje pocity, že jsem moc zůstávala v emocích,
že pocity a emoce, to je rozdíl, že ty emoce zůstávají delší dobu a vlastně vytváří prostředí pro vznik nemoci. A nemusí to být zrovna rakovina, ale u mě vznikla rakovina prsu. A to prostředí jsem tvořila tím, že jsem se vlastně neměla ráda, že jsem upřednostňovala okolí svoje, upřednostňovala jsem názory svého okolí, potřeby svého okolí, což u ženy vzniká celkem jednoduše, když má děti a manžela, tak tam ten prostor vzniká jako velice snadno. A já jsem vlastně, když to hodně zjednoduším, tak jsem se každý den nervovala, jestli to dělám správně, jestli jsem dobrá matka, jestli jsem dobrá manželka. Když jsem udělala chybu, co člověk dělá, normálka úplně, tak jsem se v tom špárala a pořád jsem si to připomínala, jak jsem mohla být tak blbá a udělat tohle. A neuměla jsem si odpustit. No, tak všechny tyhle ty věci, když se sečtou, tak vzniká obrovský stres. A ten stres v těle dneska vím, že vytváří opravdu biochemické reakce, které dají vzniknout nemoci. Jo, já si myslím, že hodně intenzivně se to tvořilo 5 let od narození syna. Tam ten nápor na tu moji psychiku byl jako mnohonásobně vyšší, potom, když přišlo první dítě. Pak přišlo druhý dítě a ten nápor se ještě zvětšil vlastně. A ten nádor mi byl diagnostikován, když dceři bylo 10 měsíců a synovi 5 let zhruba. Procházela jsem několika fázema. Nejdřív, že jsem neuměla argumentovat a ventilovat vlastně svoje potřeby. Takže jsem vždycky se hodně zalekla toho, když někdo nějak vyjádřil svůj názor. A já jsem si říkala, že ten vůbec nesouzní jako s tím mým a bála jsem se to vlastně říct. Bála jsem se to říct. Tam byl strach obrovský. O to, že když to řeknu, že se mi něco stane. Že ten člověk mě už nebude mít rád. Tak to bylo první, že jsem spíš mlčela a vždycky jsem se jako strašně schoulila do sebe a bála jsem se. Potom jsem začala vystrkovat růžky a začala jsem se jako bránit. Vlastně místo toho, abych řekla, hele, já to mám jinak, úplně jednoduše, tak jsem začala argumentovat. A ty argumenty mě absolutně vyčerpávaly. Protože ten druhý člověk tomu nerozuměl, jako nebyl na to připravený na moje nějaký přijmutí mýho názoru. Já jsem furt chtěla, aby ten člověk přijmul ten názor. Jo? Takže argumenty. No a pak, jak je člověk vyčerpaný, fakt za několik let té argumentace, která nefungovala, tak začne nadávat. Tak začne být vzteklej, začne být žlučovitej, začne být nepříjemný. Jen co se ráno zbudíte, tak už prostě nastartuje ta otrava. Jo? Tak to byla ta fáze, kdy jsem si měla říct a dost. Já jsem to cítila. A cítila jsem pak, že už se uvolňuju jedině tehdy, když začnu prostě nadávat. Jo, to fakt bylo hodně nepříjemný pro mý okolí, protože ty se stáhly a prostě se mnou přestali komunikovat. Že? A pak docházelo k různým jako nepříjemným situacím. A já jsem se dostávala do takových obrátek, kdy jsem byla schopná v nějakém afektu třeba kopat do dveří a křičet, já už nechci, já už nemůžu. Zavřela jsem se v nějaký síni, před síni a kopala jsem do dveří až do vyčerpání a vykřičení se, že už nemůžu. A tehdy v tom vyčerpání a v tom už, kdy jsem nemohla dál, tak ve mně probíhaly takové vlny energetické, které mi střílely fakt do té hrudi a říkalo mi to, hele, to je rakovina prsu, prostě jak vyšitá, tak už s tím přestaň. To je sekunda, takovej podnět, maličkej. Já jsem to neposlouchala. Jo, já jsem v tom jela dál pořád. A byla jsem obrovský nespokojený člověk se svým životem. Já jsem byla spokojená v práci, já jsem celkem kreativní člověk, myslím. Ale vztahy a komunikace byly brutálně narušeny. A vůbec si to člověk neuvědomí. Jsou to jenom malý podněty, který vám to říkají. Nedělej to. To prostě není ta cesta. A ty já jsem neslyšela.
No, takže jsem se dostala do situace, kdy to řešilo tělo. A já mám ty... No, kocour, to je jasný. Hele. Tady stával domeček. Byla tady chatička, která teďka slouží jako třísky. Takže... Já si tady udělám takový provizorní štípátko a jedu. To byla sebedestrukce. Jo, to je jasný. To se projevilo na té fyzické úrovni tou rakovinou, tím sebepožíráním. Protože mě nikdo nemohl pomoct. Já jsem si musela pomoct sama. Každý si v téhle situaci musí pomoct sám. Musí si to uvědomit. A nastoupit cestu, zpočátku třeba bolestnou, a být k sobě absolutně pravdivý. Jít do pravdy. Já jsem zakrývala pravdu před sebou. Já jsem si nechtěla vůbec přiznat, že jsem v takovéhle situaci. A že mám jako fakt blbej život. A v realitě to probíhalo tak, že jsem měla plný diář a plnou hlavu úkolů, který mám splnit. A byla jsem vždycky strašně šťastná, když ten seznam byl jako odklikaný, že to mám splněný. A že to je super. Ale druhý den to bylo úplně to samý. A když se něco nesplnilo, tak to byl stres vlastně. Takže jsem si na sebe nakládala tyhle věci a ještě jako za ostatní lidi jsem hodně řešila, že jsem neuměla předat zodpovědnost, že jsem ji pořád neustále přebírala za někoho. A chtěla jsem být jako perfektní a bezchybná. Jo? Takže to se mi honilo v té hlavě. A pořád jsem přemýšlela tím mozkem a furt jsem to nemohla jako vyřešit, jak z té situace ven, protože jsem vůbec nezapojovala srdce. A tu lásku, kterou si má člověk projevit a obejmout se a říct si, hele, to nemusí všechno splnit. No to byly přesvědčení o sobě samé. Ty mě v tom setrvávaly. Moje přesvědčení bylo, že mám být vzorná matka, vzorná manželka a všechno dělat perfektně. Takže mě v tom vlastně držely moje vlastní přesvědčení o sobě, který jsem nabyla jistě v rodině, ve školství, jak jsem prošla systémem vzdělávání. Vlastně nikdo mě neučil, že se mám starat o sebe. Mám být hodná ke všem okolo, příjemná. Jo? Že takhle mě budou mít lidi rádi, když budu příjemná a pracovitá a pečlivá a zodpovědná. A že vlastně udělat nějakou chybu, a to nemám z rodiny, to nemám od rodičů. Rodiče ke mně vždycky byli jako velice, velice vstřícný, milující a podporující ve všech mých nápadech. Já nevím, kde jsem to sebrala. Fakt vůbec netuším, kde, ale vím, že to tam bylo tohle. Přesvědčení o sobě sama. Vzorce chování, který jsem někde odkoukala a vůbec nevím, kde se vzaly. A vůbec jsem si neuměla představit, že bych bez nich mohla fungovat. No, vůbec jsem si nedovedla, vlastně to je strašná představa teď, že jsem si vůbec nedovedla představit nějakou změnu. Pořád jsem jela v tom, že to musí být přesně takhle. Počkat, tady chci MCT a arganový. Arganový, jo. To ti chci nechat čuchnout. Právě. Tři ty. A teď tady máme. To ti dám na výběr. Teď se bude dít to, že zjistíme podle elektromagnetických vln, jaký oleje tě můžou podpořit teď. Jaký oleje můžou podpořit tvoje emoce a tvoje fyzické tělo. Na to mám takovýhle přístroj, který se jmenuje Aitovi. Je to miniaturní přístroj, který nosím v kabelce a občas ho vytáhnu s kamarádkama. A ten na základě elektromagnetických vln vyhodnotí, který emoce a který orgány, jakými oleji podpořit. Tak buď míchám takhle ty 10-mililitrový lahvičky, kam jim nakapu směs, která jim vyšla právě v tom měření, anebo potom 30-mililitrový. Tak
si vyber, kterou chceš. Tak, takže teď jsme dokončili to skenování. Takhle vypnu přístrojek, hodím se ho zpátky do krabičky a ten report už se nám objevil v té aplikaci. A tady vyhodnotil vlastně tvoji momentální potřebu pro eterický oleje, že by se ti hodil eukalyptus, levandule a koriandr. Tam je vlastně zásadní omyl, který já jsem měla a myslím, že jim prochází většina lidí, že klade vinu za svý utrpení na svý okolí. No, já jsem třeba svýho času s narozením syna prvního se cítila jako mezi dvouma mlýnskýma kamenama. Můj partner, manžel, moje máma, no, případně moje původní rodina. A byly to dva mlýnský kameny, které drtily zrno denodenně. A to bylo opravdu velké utrpení. Já jsem vůbec nevěděla, jak z toho ven, protože jsem obě ty strany milovala a pořád jsem je snažila je nějak spojit. A to bylo nespojitelné. To nebylo možné spojit. Jediné, co já jsem mohla udělat, je se do těch mlýnských kamenů nedávat. A to byla ta moje cesta jako to objevit, protože to není přirozený, pokud má člověk nějaký vzorce chování, který ho vedli k té nemoci těžký, tak z toho se vymanit, z toho myšlení a z toho chování dá úsilí. První je nutnost si říct, kde je pravda a kde já jsem v tom průšvihu a jakou tam hraju roli. Ze začátku je to rozmazaný, jo. Já úplně mám husí kůži teďka, protože já tam jsem v tom stavu, kdy to bylo neřešitelný. Jako fakt neřešitelný. Fakt neřešitelný. Tady to, co teď budu připravovat, je taková směs probiotik, který používám do zahrady, do domácnosti i na tělo. Různýma způsobama. Má to obrovský využití různorodý. Jde tím vytírat podlahy, jde tím umývat okna, jde to lejt do myčky, do pračky a hlavně do zahrady, kde potom je takový mikroklima. Přitáhne to vlastně organismy živý do té půdy, obnoví to mikroklima ideální pro výnos dobrý na zahradě a pro to, aby ty rostliny byly zdraví. Jo? A jak se to dělá? Já jsem se to naučila od paní doktorky Barbary Miller, která na moje pozvání jezdila do Prahy přednášet a ona mi ukázala, který ty efektivní mikroorganismy, protože jich je strašně moc na trhu, tak který ty efektivní mikroorganismy jsou v podstatě originál. A je tam asi 80 druhů, jo, což je tato flaška, je originál, 80 druhů probiotických kultur a oni jsou schopní žít v symbioze nekonečně dlouho. Některý něco snědí, druhý to vyloučí, to, co vyloučí, snědí ty druhý a je to úplně nekonečný koloběh života. No a pak z toho vznikne, tady z toho soudku fermentačního, to je 6-litrový, já mám ještě 30-litrový, protože když je sezóna v zahradě, tak pak je do 30 litrů a to se pak ředí různě s vodou a tak. A tohle to je ten produkt, on má potom nahoře takovou vrstvu bílou, která je vlastně droždí. Jo. Když se k tomu čuchne, tak to má takovou nakyslou chuť a nakyslou vůni. No, takže tohle to je to, co jako se namnoží. Já teda ze 2 deci vznikne 6 litrů. A krmivo pro ty potvůrky je melasa. Ta je takhle hustá. Kupují taky od toho distributora těch bakterií. Dává se teda 2 deci. No, já to takhle jako od voka dělám. A pak se to, ta melasa se nejdřív namíchá s vodou. Pardon. No, zhruba bych to odhadla. A
těch 30 litrů pak padne celá láhev. No a pak mám převařenou vodu vychladlou, tady ji nemám vychladlou, tady ji mám horkou teďka, ale je dobrý mít trošku teplou, aby ta melasa povolila, ona je hrozně tuhá. No. Tak, pak to rozmíchám, jo, ještě aby to nebylo úplně vařící, tak to zrovna takhle šoupnu. A napustím to na těch 6 litrů a pak tam dodám, jenom zamíchám ty 2 deci těch mikroorganismů. No a to vnitřní užití není lege artis, jo, v Japonsku, odkud to pochází ten vynález, tak tam je to běžný použití. Piju ředěný 1:50 s vodou. S vodou a denně půl deci, třeba deci, tak nějak. A, nebo se v tom i dá koupat, mít si vlasy v tom, udělat si koupel nohou, jako cokoliv. Jo. Fakt strašně moc využití to má. A pak ještě existují takový keramický kroužky z fermentovaný hlíny, těma efektivníma mikroorganismama. Ty zase dávám jako do vody, protože oni mají takové různé vlastnosti krásné, že tu vodu zjemňují ty molekuly vody, nabíjejí zápornýma jontama. A navíc tahle keramika je porézní, takže má mikropory a z té vody vlastně absorbuje mikrošpínu. Jo. Tak takhle ta keramika, která k tomu je teda oficiálně schválená jako použití pro čištění vody v podstatě. Mřížky. No. Čau, Ziggy. Ahoj. Nazdar, kde máš paničky? Tak, to je ono. Tady je teďka docela slušný nepořádek. Se snažím udržet pořádek, ale to nejde. S tou hlínou. No. Takže tohle je místo, který jsem koupila si před 8-9 lety, kde tady stála taková plesnivá chatička s plesnivým sklepem. A byla to taková investice pro děti. Jo. No a teď nastal ten čas, kdy ty děti tady se mnou třeba budou vegetit. Jinak jsem tady na tom místě od roku 99 a všechno se mění, všechno se rozvíjí. Tady ta oblast je vlastně hodně zastavovaná, jenom ta osada tady je zakonzervovaná. Tak je to, mám radost, že tady není vlastně osvětlení veřejný. Není tady moc civilizace, ta je až jako pár set metrů dál. Co mi pomohlo? Blízko smrti, ale hodně citelná. Byla blízko. Takže já jsem si sáhla na to, že pokud nepůjdu do té odvahy a do té pravdy, pokud neprojevím odvahu, tak umřu. Nebudu tady. Tohle je takový dlouholetý sen, jo. Už tam nahoře, jak bydlím, tak už tam měl být slamák. A mám z toho fakt obrovskou radost, jak to vzniká těma rukama, jak je to úplně jiná energie, než ty domy, které si nechávám, mají lidi postavit na klíč. Dovezou ty panely, že jo, potom to tamto. Je to úplně jiná. Neříkám, že to je špatný s těma panelama, to vůbec ne, jo. Ale jenom mluvím o té energii, jak je to jiný. Tady je to takový zemitý, takový. Celou sezonu, co to jde, tak jsme venku. Takhle, že ta místnost je propojená prostě s tou terasou. No to je boží, no. Tady jsou krásné východy slunce, vidět Zbraslav, Modřany, Komořany.
brdy už v podstatě pomaličku. Takže je to to, akorát ten most, to město tady je cítit, že jsme ve městě. Já mám ráda přírodu, ale zároveň jsem vděčná i za to, že můžu být vlastně v té civilizaci. Jo? Že si kdykoliv můžu skočit do těch uliček pražských. Tam to mám hodně ráda, protože jsem tady studovala na filozofické fakultě, takže tam ta filozofická fakulta Rudolfínu a ty uličky všechny starý, tak já tam ráda chodím do těch zákoutí a do čajoven a do nějakých malých bister a to miluju. Já jsem si procházela 3letou zkušeností léčbou onkologickou v komplexním onkologickém centru, klasická léčba. Protože já jsem byla hodně v hlavě, o alternativním světě jsem nevěděla vůbec nic. Pocházela jsem z akademického prostředí, že nějaká jako rozhlížet se kolem sebe do světa neznámého absolutně, to už na mě bylo moc. Takže já jsem se vlastně uzavírala vůči alternativě. A jela jsem si spokojeně západní medicínu. Chemoterapie, operace, radioterapie, hormonální léčba, biologická léčba. Všim jsem se hezky prošla a za tu dobu té léčby jsem měla čas, protože mě to upoutalo na lůžko, přehodnotit věci. Koukala jsem z postele do okna, kde se hýbaly větve stromů. A nechala jsem čas jenom plynout a přestala jsem vlastně přemýšlet a najednou, jak jsem vypojila ten mozek, tak jsem se nacítila na sebe a cítila jsem nějaký... Cítila jsem. Najednou jsem cítila. Cítila jsem, že jsem smutná. Cítila jsem, že mám strach. Cítila jsem, že musím udělat změnu. A já jsem věděla, že musím udělat změnu takovou, že musím odejít pryč z té rodiny prostě. Jak jsem byla v tom nebezpečí, že zemřu, tak já jsem najednou měla vytříbený sluch a slyšela jsem věty, které mě dostaly k sobě. No, to byly silné věty. První věta byla mojí maminky, která říkala, Míšo, ty teď musíš být sobecká. Jo? A to je špatná vlastnost, být sobecký. A já jsem nad tím přemýšlela a říkám, no jo, tyjo, mě fakt jde okej hák, já musím být sobecká, protože já vím, že jsem vyčerpaná z toho, jak pořád se starám o to okolí a svoje potřeby neplním. No jasně, já musím být teďka sobecká, to já neumím, ale jak to udělám? Tak jsem si říkala, budu zdravě sobecká. Budu zdravě sobecká. A dovolím si jít plavat. A nechat děti prostě někomu jinému. A dovolím si jít si užít prostě pro sebe chvilky. No jo, ale od té doby, že jsem měla děti, tak na to plavání vůbec nebyl čas. A pořád jsem to odsouvala. A pořád jsem si žádala o to povolení toho svého okolí tam jít, ale to povolení se jaksi nedostavovalo. Jo? Prostě mě neslyšeli, neviděli, neznali moje potřeby. Já znám moje potřeby a já mám říct, tak hoši, odcházím, teď si zaplavu a být s tím v souladu. Protože já jsem to říkala, já jdu plavat, teďka je na mě řada. Jenže já jsem nedostala to povolení. A jak jsem nedostala to povolení, tak jsem začala mít strach tam jít a začala jsem být vztekla. A křivda a nespravedlnost. A jak to, že já dřu celý den a pak si nemůžu jít zaplavat? Další věta byla, a to je od mojí onkoložky, když jsem projevila obrovský strach chodit na tu léčbu, protože lidi kolem mě na tu samou léčbu umírali. A já jsem najednou měla takový pocit, že ta léčba je vlastně úplně k ničemu, když ty lidi na to umírají. A tak jsem to řekla té mojí paní docentce a ona říkala, no Míšo, na rakovinu se umírá. Ale proč byste měla umřít zrovna vy? A pak jsem si řekla, aha, dobře, tak je to o mně, tak já teda neumřu. A to stačilo, já jsem nevěděla jak, to je jedno, já jsem si jenom řekla, že prostě neumřu.
že zrovna já budu ten případ, který neumře. Já jsem to brala jako dobrodružství, jako cestu. A jestli ten cíl splním nebo ne, to vlastně nebylo úplně až tak důležitý. Já jsem jenom za tím cílem šla. A tam nebylo pochyb. Já jsem vůbec neměla pochyb, že to všechno projdu jako vítěz. Jako člověk, který se vrací do života a udělá změnu. Já jsem říkala, přežiju tuhle léčbu. Já jsem nemohla chodit, já jsem měla vypadaný vlasy, vypadaný nechty, zničenou imunitu, deprese, úzkosti, já nevím, co všechno ještě, spoustu vedlejších účinků. A já jsem si říkala, ne, já vidím na konec té cesty, kdy oni mi píchnou poslední věc a pak nastane ten čas, kdy já se začnu zotavovat a kdy udělám tu změnu. Do té doby jsem pečlivě dodržovala veškeré ty kroky té léčby a soustředila jsem se na konec té léčby, kdy ten nádor měl být pryč. Jo, cílem té léčby bylo zbavit se bulky v prsu. Rychle to dát pryč. No. A ta léčba trvala tak dlouho, že já jsem třeba už potom ke konci nebyla vůbec trpělivá, protože těch bolestí bylo moc. Takže já jsem udělala to, že jsem se rozhodla, a to byl taky vnitřní přerod, že jsem se rozhodla část té léčby nedokončit. To byla takzvaná zajišťovací léčba. Hormonální léčbu jsem neuměla přijmout a věděla jsem, že když přeruším tu léčbu, že podstupuji riziko, že se mi navrátí choroba. No a já jsem nějakým procesem, kdy jsem procházela různými kurzy, ty kurzy byly o sebeuvědomování, byly to ženský kruhy, byly to osobní setkání s různými léčiteli, hledání své vlastní cesty, ale hlavně sebevědomí vzít to do svých rukou, tu kontrolu nad svým zdravím. Abych se nemusela spolíhat na to, že musím chodit na kontroly k lékařům a ty mi vždycky řeknou, jste zdravá. A já tam budu chodit každýho čtvrt roku a oni mi vždycky řeknou, jste zdravá. Ale někdy mi můžou říct, že jsem nemocná. A jak se to stane? Co se tam vlastně bude dít? Jak já mám chodit pořád s tím neustálým strachem před tou kontrolou, co čtvrt roku si způsobovat trauma, kdy tam budu sedět, vím, to jsem zažila několikrát, vlastně hodněkrát během té léčby, kdy sedím a čekám na výsledek a jsem absolutně rozrušená a v úzkostech. A to já jsem nechtěla vůbec prožívat nikdy. Já jsem se chtěla vrátit do toho bezstarostního stavu, kdy nejsem onkologický pacient. Já už nechci být onkologický pacient. Ale když máte diagnozu v západní medicíně onkologický pacient, tak jste jim na dosmrti. Chodíte tam na ty kontroly, oni vám vždycky řeknou, že jste zdraví nebo ne, ale jak to víte vy? Vy to musíte vědět, že jste zdraví. Já jsem si říkala, já to musím vědět, že jsem zdravá, tak jak to budu vědět? No a naučila jsem se vědět, že jsem zdravá. Je to cesta odvahy, odhodlání, víry, sebelásky, no je tam toho hodně. A to je obrovský silný pocit, který mi dovoluje žít spokojený, bezstarostný, bez strachu život, kdy se nenazývám onkologickým pacientem nebo bývalým onkologickým pacientem, ale člověkem, který má zkušenost s onkologickou chorobou. To je obrovský rozdíl, jak o sobě mluvím, to je základ. Nejdříve narážíte jako na všechno možný, že? Protože když se dostanete do světa té jakoby alternativy teda, která je absolutně bohatá a barevná a jako džungle pro mě začátečníka, tak jsem klopítala samozřejmě. Ty cesty mě vedly různě. Já jsem následovala svůj instinkt i trochu. Až jsem si našla způsob, jakým to zpracovat, všechno, co ke mně přicházelo,
To, co jsem si vyzkoušela a nesedilo mi, tak jsem to opustila, nebo jsem si z toho něco málo vzala. Pak jsem si vzala zase něco málo z tamtoho. Nic totiž nešlo kopírovat a přesně dodržovat, jako to dělal někdo jiný. To prostě nefunguje takhle. Takže zjistila jsem, že nemám nikoho kopírovat a přesně to chtít po něm vysvětlit, jak se to dělá, ale že to mám dělat tak, jak to jde ze mě zevnitř. To, no, mi to samo jako říkalo, co mi sedí a co ne. Jo, to je takovej jemný hlas, který mi říká, hele, tohle je pro tebe dobrý a tohle ne, zní to jako divně, ale jak jinak to nazvat, jo? Metoda Psyche pomáhá ladit vědomí s podvědomím. Jo? Jasně. Jsou to podvědomí přesvědčení, které nás často brzdí v práci, ve vztazích, v sebevědomí, v čemkoliv. Nejdříve otestujeme, protože je to takzvaná pozice whole brain position, to znamená, že se v ní propojují mozkové hemisféry. Whole jako celý. Whole brain position, jo. A dělá se to tak, že se skříží nohy, to je jedno, na kterou zatím, protože budeme testovat, jo. A teďka budu testovat teda paži, kusem paži, takhle dopředu, tak dívat se sklopeným zrakem dolů. A jenom držte mě. Mně se tam stalo to, že poslouchám odborníky, ale najednou mi tam něco nesedí v tom, co mi říkají. Oni mi říkají, my tě zajistíme a snížíme riziko návratu onemocnění. Ani potom ti neslibujeme, že to nedostaneš zpátky, nebo ne, nebo jo, nebo ne. A vlastně mi nic nezaručí, tam není nic, jako, co by mi mohli dát záruku, jenom dělají nějaké opatření, kterými jsou jako krajně nepříjemný, omezují můj život na 90%, možná 100%, omezení života. A já si představuju, že ta léčba zajišťovací, abych jako nedostala ten nádor zpátky a snížili riziko, že budu 5 let trpět a možná budu mít celoživotní následky. A tam jsem si řekla, to nebere konce tohleto. To nebere konce, proč to nebere konce? Já jsem si myslela, že absolvuju 3 cykly chemošek a budu to mít z krku, z prsu. No jo, ale ono to tak nefunguje. To funguje tak, že vlastně jsem v té péči a ty lidi o mě pečujou se vším, co znají, se všema vymoženostma západní medicíny, ale mně to tam nesedí. Já jsem nechtěla nechat o sebe pečovat jiné. Já jsem tomu chtěla rozumět, jak můžu zařídit, abych si byla jistá, že tu chorobu nedostanu zpátky a že můžu žít normální život se všema orgánama, který mám, a na 100%, aby mi fungovaly. Takže tohle byl podnět. Tato úvaha, že to nebere konce, ta péče, byl podnět k tomu, abych začala hledat tu cestu. A já nechci být se vší pokorou. Říkám, že mám jistotu, že jsem zdravá. Že nemůžu dostat rakovinu, protože jsem pochopila princip té choroby.